svítí sluníčko a kolem stojí v hustém kruhu pařezy, které tam zhotovil jeden zručný člověk. Jmenoval se František Lepota. František Lepota, rodák z Pidlovy ulice, měl hodně dětí a jednu ženu Bedřišku, která když šla večer šlapat, tak mu řekla: Františku, teď dobře poslouchej, co máš všechno udělat. Balabamba, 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 balabamba. Ráno vyprav děti a koukej sekat dobrotu. František udělal všechno, co mu řekla. Balabamba, balabamba. Snědl dětem pribiňák a poslal je do školy. Žebřiňák s nářadím dotáhl od chalupy ke hrázi. Vypustil rybník a pokácel topoly. Od té doby za bezvětří na hladinu nefouká, takže je klidná jako velké zrcadlo. Františka dopadli na hranicích nedaleko Lanžhota s falešným pasem na jméno zapadlo.